Senát je nazýván pojistkou demokracie. Na straně druhé má své kritiky, podle kterých je horní komora parlamentu zbytečná. Na CNN Prima News vám přinášíme rozhovor se znovu zvoleným předsedou Senátu Milošem Vystrčilem. Pane předsedo, díky za přijetí. Dobrý den, děkuji za pozvání. Na úvod musím říci, že náš rozhovor předtáčíme, a to konkrétně v pátek 13. listopadu. Pane předsedo, v době sametové revoluce vám bylo 29 let. Jak jste tehdy konkrétně ty listopadové události prožíval? Vozil jsem kočárek, ve kterém byla dcera, která ještě nebyla ani rok, a my jsme s manželkou byli oba rádi, že naše dcery budou vyrůstat ve svobodné společnosti. To byl takový asi nejsilnější okamžik, nejsilnější dojem, největší radost. Teď po 31 letech od sametové revoluce Česko prožívá období nejistoty pod rouškou koronavirových omezení, ekonomické krize. Je v něčem tato doba totožná s tou minulou? Totožná je v tom, že pořád máme rádi své děti, a jiná je v tom, že my jsme si mysleli, že když budeme žít ve svobodě, tak to bude jednodušší, a ono to jednodušší není. Ono je to paradoxně kolikrát komplikovanější, protože se o vás nikdo nestará a musíte se sám rozhodovat, a my jsme na to úplně nebyli zvyklí, a pořád si myslím, že to je cítit. Může tato poměrně zvláštní doba nějakým způsobem tu náladu ve společnosti trvale poškodit? Jak tomu zabránit? Já řeknu takto, může jí poškodit a může taky zafungovat pozitivně. Poškodí v okamžiku, kdy začneme přijímat za normální, že jsme pořád nějak omezováni tím, že někam nemůžeme jít, někde není otevřeno, nebo musíme nosit roušky, a vezme to jako fakt, že je v pořádku, když někdo nám pořád něco nařizuje, byť to není nic zásadního z hlediska našeho dlouhodobého fungování. A nebo pozitivně může působit tak, že si uvědomíme, že svoboda má smysl a může fungovat jedině, když se chováte zodpovědně a když plníte ty věci, které chrání vaše zdraví a nebo třeba i vaši prosperitu. A to souvisí s nezávislostí, svébytností a suverenitou. Co říkáte tomu, že i po tolika letech, co tady funguje demokracie, řada lidí opakuje hlášku zlatí komunisti? Není to vizitka i vás, politiků? Je to, řekněme, vizitka naší povahy i toho, že skoro každý si v nějakém okamžiku řekl, pro Boha, proč já jsem šel dělat tuto práci, nebo pro Boha, proč já žiju v téhleté rodině a podobně. Ale ve skutečnosti si myslím, že si naprostá většina lidí uvědomuje, že žijeme v krásné době, kdy máme obrovské možnosti, a je potřeba se je naučit využívat a je potřeba se taky toho naučit více vážit. My to moc neumíme, hrozně spěcháme, pořád hledáme, co nefunguje. Možná se orientovat trošku jiným směrem by nám všem prospělo. Ve svém projevu na Tchaj-wanu jste řekl, že jste byl před listopadovými událostmi jedním z těch, kteří byli smířeni navenek s osudem a mlčeli, byť jste s minulým režimem nesouhlasili. Proč jste mlčel? Protože to bylo nejvýhodnější, protože když jste mlčel, tak jste měl pokoj a mohl jste si doma povídat o tom, jak byste chtěl, aby to bylo, nebo se věnovat zahrádce, nebo chodit na fotbal, nebo dělat jiné koníčky, které vás bavily, číst si některé knížky, byť si některé scháněly teda trošku těžko, a měl jste v podstatě pokoj. Takže to byl ten důvod, a pak také se mlčelo kvůli tomu, že lidi měli strach. Dneska už se nikdo neuvědomuje, že když já jsem třeba dělal přijímací zkoušky na gymnázium, tak jedna z důležitých podmínek toho, abych byl přijat, bylo kladné stanovisko uličního výboru KSČ, nikoliv to, jak jsem udělal zkoušky. A tím pádem byste měl strach něco říkat, protože kdyby se to někomu nelíbilo, tak mohl rozhodnout o vašem osudu, a vlastně nespravedlivě, protože to vůbec nesouviselo s vaším výkonem a s tím, co umíte nebo neumíte. Souviselo to s tím, jaký máte třídní původ, třeba v tomto případě. Teď s odstupem času změnil byste své chování, třeba přestal byste mlčet, protože vy jste v roce 90 se stal zastupitelem města Telč. Tehdy jste řekl, že už nechcete mlčet a není vám lhostejné vlastně to žití v České republice. Já nevím, co bych dělal, kdybych se naspátek dostal do dob svého mládí, ale jsem rád, že jsem snad schopen, jsem o tom přesvědčen, plnit závazek, že už nyní nebudu mlčet a říkám o těch věcech, co si myslím, a
snad se dá říct, že i plním konkrétními činy to, abychom tady tu svobodu a demokracii zachovali a případně i opečovávali způsobem, který si myslím, že pro nás současníky, pro budoucí generace důležitý. Komunisté v Česku očividně slábnou. V Senátu tato strana nemá v tuto chvíli zastoupení. V posledních volbách do sněmovny KSČM zažila nejhorší výsledek ve své historii. Na stranu druhou ale mají komunisté na vládu největší vliv od roku 89. Takhle jste si ten vývoj tehdy v listopadu 89 představoval? My jsme po roce 89 v nějakém období měli šanci komunistickou stranu zrušit. To se na rozdíl od Slovenska nestalo. Teď tady máme tím pádem komunisty pořád. Má to tu výhodu, že víme o nich a kde jsou a kdo jsou. Pak tady máme spoustu lidí, kteří sice komunisty nejsou, ale také mají tendenci naši svobodu a tu demokracii nějakým způsobem uřezávat a přivlastňovat si ji. Z tohoto pohledu vlastně já si myslím, že hlavně je důležité se starat o to, aby jsme tady drželi ty základní demokratické principy a abychom byli schopni, a teď se opakuji, si uvědomit, že vlastně žijeme ve skvělé době a na území, které vlastně disponuje velkou prosperitou a velkou vyspělostí, jak z hlediska řekněme míry svobody, kterou máme, tak z hlediska toho materiálního zabezpečení. A je potřeba se v tomto směru začít, řekl bych, zodpovědněji a šetrněji chovat, protože nic není na věky a nejsme poslední, kdo tady žije. Má v demokratickém státě komunistická strana své místo, nebo třeba vyčítáte polistopadovým politikům, vašim kolegům, že komunistickou stranu nezakázali? Pokud se komunistická strana nevzdá některých svých principů, jako je vlastně napadání soukromého vlastnictví nebo vedoucí úlohy strany, tak nemá. To znamená, myslím si, že stejně jako jiné typy těchto totalitních nebo xenofobních stran, ani komunistická strana nemá v demokratické společnosti místo. Na druhé straně strana se může nějak nazývat a potom se nějak může chovat. To znamená, důležité, jak se chová. Před několika dny na svátek svatého Martina jste obhájil post šéfa horní komory parlamentu a ve svém kandidátském projevu jste řekl, že jste přesvědčený o tom, že je český senát doslova srostlý s naší zemí jako žádná jiná instituce. Je jeho tedy role v porevoluční éře významná, když vezmeme v potaz nízkou volební účast nebo také hlasy některých kritiků? Jsem přesvědčený, že významná je a paradoxně vlastně i tím, co ještě on nemohl projevit, protože bez Senátu nelze měnit ústavu, bez Senátu nelze měnit listinu základních práv a svobod a ani volební zákony. A právě proto, že by to Senát nepřipustil, tak se o to dle mého názoru někteří ani nepokoušejí. A to je vlastně role, která tím pádem není vidět, protože ten, kdo by případně chtěl změnit některé základní principy, na základě kterých fungujeme, tak se o to ani nepokouší. No a potom samozřejmě Senát má ty další role, kontroluje kvalitu zákonů. My jsme opravovali hned několik zákonů. A také potom hájí demokratické principy a hájí naši suverenitu třeba tím, že v některých okamžicích projeví jiný názor, než třeba je názor vlády, a to v tom smyslu, že chrání lidská práva nebo svobodu. Když se vrátíme k tomu samotnému 17. listopadu, jak vy si ho připomínáte, jak ho slavíte? My ho slavíme jednak tím, že v Jihlavě se nám podařilo vytvořit památník, který nazýváme klíče, protože my jsme cinkali těmi klíči v roce 89 a ty klíče něco otvírají, také něco zavírají. A tam se scházíme a případně, pokud je to možné, tak je tam to setkání větší a poté vždycky večer s manželkou a s přáteli v Telči chodíme k Mariánskému sloupu, kde zapalujeme svíčky a vzpomínáme na ten rok 89 a ta léta další, jak se to vlastně všechno změnilo a že tenkrát jsme byli mladí a plní energie a teď už jsme plní energie, ale nejsme už úplně mladí. Myslíte si, že výročí sametové revoluce je věnována dostatečná pozornost a že vlastně mladá generace, která tu dobu přímo nezažila, dostatečně chápe význam tehdejších událostí?
Sametové revoluci a výročí 17. listopadu bude věnována taková pozornost, jakou jí dáme. To znamená, pokud se někomu zdá, že jí věnovaná malá pozornost, tak nechce pustit do toho, aby byla větší. Můj názor je, že ti, co chtějí, tak si mohou 17. listopad připomenout velmi důstojně. Ti, co nechtějí, tak si ho zkrátka nepřipomínají. To, co se děje, je, že pokud máme veřejnoprávní média, tak ta by ho připomenout určitě měla to výročí, protože to patří k naší novodobé historii. A tady já zase celkem cítím, že to tak je. Nemyslím si ale, že by měla přijít doba, kdy zase budeme říkat tehdy a tehdy, přijď tam a tam, vem si prapor, budeme slavit. 17. listopad ale není jenom o roce 89, je to ale i o roce 39, kdy se uzavřely české vysoké školy. Nepřijde vám, že právě tento rok je na úkor toho roku 89 trochu zanedbáván? Čím to může být? Je to velmi dobrá připomínka. Nakonec já jsem také mluvil o tom roku 89, když jste se mě zeptal. Myslím si, že trošku je škoda, že na to zapomínáme, že ta role těch studentů vlastně i v ranější nebo dřívější historii byla velmi významná a že jedna z věcí, kterou musíme velmi chránit, jsou akademické svobody. Protože ty studenti, byť nemají třeba tolik životní zkušeností, tak paradoxně dokážou intuitivně vycítit, co je správné a jít za tím. A nemají ty obavy, kteří mají třeba ti, co už mají děti a nějakou práci a bojí se o svoji kariéru. To znamená, opravdu studenty je potřeba mít na paměti a ty akademické svobody je nutné chránit. Je něco, co byste chtěl v rámci letošního svátku popřát obyvatelům Česka i Slovenska? Já bych chtěl popřát nám všem, abychom si uvědomili, že ta doba, ve které žijeme, není normální. Že je to doba, kdy jsme v krizi a zároveň je to pro nás příležitost si uvědomit hodnotu některých věcí, jako je žít bez omezení a bez regulací. A pak bych byl také rád, kdybychom si uvědomili, že kolem nás nebo nedaleko od nás jsou státy, například Bělorusko, kde není svoboda a demokracie a že by nám to nemělo být úplně jedno a měli bychom, pokud můžeme, těmto zemím nebo statečným lidem, kteří to tam chtějí změnit, vyjádřit podporu. Sami přece víme, jak to pro nás bylo důležité právě v roce 89 nebo okolo roku 89. Hostem speciálního vysílání na CNN Prima News byl předseda Senátu za ODS, pan Miloš Vystrčil. Pane předsedo, díky za rozhovor a nashledanou. Děkuji ještě jednou za pozvání k rozhovoru.